pane mě opustil! On dal mi ochranné své ruky, když vydána jsem byla útokům nestoudníků! Jsem tady! Jsem šla náhodou okolo. Zde provádíte takový tolik na lodi, netrpím, ne, podívej. Můžeme scházet? Vy to opravdu nevidíte? Přisahám, že nevidím. Jako tam vůbec nemluvme. Máte-li přeci jenom trochu ráda, pak mi to bezodkladně řekněte. Co se to se mnou děje, že nedovedu vám něco nepříči? Může řeknu vám to tedy? Schází jim butony. Dnes jsme spisovatel krátký, se vás již navadil. A nechci o vás ani vědět, prosím, vraťte se kusem. Ona je pryč! Jáku, ty máš štěstí! Je pryč! Kriste, Bohu, chraňte mě! On mě zabije! Zabiju tě! Ne! Zabiju vás oba! Ne, oba ne! Nezabne! Ale také naposled. Promiňte, že se k vám takto vtrhnul, ale strýc bloudil po kajutě a se strachu, aby mě nepotkal, tak jsem byl nucen uchýlit se zde sem k vám. Sojka nahoru až řeknu, takhle jsem to řekl. Jo, až vás vyzve. Pořád strašně brzo vstává. Konečně obrátil. Já jsem začal obracet kolem. Řekl jsem jí, prací náramně něžně a roztomile, že má hotovost si již tak zcela, že musíme začít spořit. Je naplno, jo, to bude finále. Až do konce tracku. Věru, ty nejsi hodna, abych nepoctil krví tvou poskvrnil tuto poctivou zbraň. Co je? Proč je teď nosíš na pravé ruce? Rozbolil mě prst na levé. Ale proč? Můj bože! Eman! Dámou! To můžu dosvědčit. A tak nám povídá. A za to, co bych utratil tady a na pozbytek cesty, koupím Gábice něco na památku. Muže, se kterým bych si nikdy nezadala. Já mám svého hocha, Jelomínka, a on mě má rád. A já bych ho v životě nemohla podvést takovým opičákem, jako jste vy. Já jsem tady řekl, bude to tady, to nebude tady ten bod. Jste tu ty nebo duch milospadiva. To jste vy milostivá. To znamená... Upokojte, miláčku, ale psali jsme zde se slečnou několik dopisů, které jsme nemohli v kanceláři vyhodit. 1420 franků! Jo, tak fakt úplně říká jako někdo ji přinese. Musí to být fakt na tu gizu, na tu hnus, to někdo to musí být jasný, že to je ta giza.